Vítejte u dnešního rozhovoru. Dnes je mým hostem Kristýna Nováková, která je autorka značky Brown Leopard Artist. Ahoj, děkuji za pozvání. Já taky moc děkuju. Pojďme se pobavit o tom, co teda děláš, pojď to publiku představit. Tak jsem Kristýna a stojím za značkou Brown Leopard, za značkou, která nabízí digitální šablony pro fotografy. Jak jsi k tomu teda přišla vůbec? Ty jsi se začínala fotit a tak? Tak já mám původně vystudovanou psychologii, magisterský studium, mám 5 lety sebezkušenostní výcvik v psychoterapii, takže by se jako nabízela, že bych pokračovala v té práci toho psychoterapeuta, ale už v průběhu jsem zjistila, že by to nebyla práce pro mě. A bych se ty lidi brala hrozně domů a myslím si, že bych brzo došla k nějakému vyhoření v tomhletom oboru. A taky jsme se s manželem hodně stěhovali kvůli jeho práci, takže jsme jeli bydleli jsme 3 roky v Německu, 2 roky v Americe, pak zase v Německu. A v průběhu toho stěhování jsem zjišťovala, jak bych mohla vlastně pracovat v té svojí profesi. A bylo by to komplikovaný, jak teda vzhledem k jazyku, k jazykové bariéře a potom k jinému systému vzdělávání v té psychologii. A mě vždycky bavilo malovat, fotit. A když jsme se přestěhovali poprvé do Německa, tak manžel jako jel do práce, tak abych se nenudila, tak mi koupil můj první foťák, což byl Canon 450D. Mám ho schovaný do teďka. A doufám, že děti třeba, že by ho podědili. No a tak jsem začala fotit, ale mám to tak nějak jako asi v povaze a přemýšlela jsem, jako jak ten koníček jako zhodnotit ještě. Bylo mi líto ty fotky shromažďovat jenom v počítači, abych se koukala na ně jenom já. Třeba jsem k tomu ještě něco víc. Tak jsem začala zjišťovat, jako co, jak to jakoby funguje, že bych se třeba i chtěla živit tím focením. A narazila jsem na fotobanky, protože vlastně můžeš dávat cokoliv, cestování, jsme hodně cestovali, takže takhle zvířata, lidi, no a vlastně se tím prodejem dá vydělat, nevím teda v této době už jako kolik, protože si myslím, že ta konkurence je strašně velká. A chtěla jsem si projít tím schvalovacím procesem, tak jsem tam poslala nějakých 10, tam je 10 fotek, 7 ti musí schválit, aby si prošla jako ten přispěvatel. Takže jsem tam nahrála 10 fotek, které jsem si jako myslela, že jsou úplně top, co jsem vyfotila třeba za ten rok, a oni mi z těch 10 fotek schválili 2. Takže jsem vůbec neprošla. Četla jsem si, čím to může být, co tam teda mám dát, aby to bylo snažší, a dočetla jsem se, že snaž jde projít tím schvalovacím procesem s vektorovou grafikou. Takže jsem si pořídila ten ilustrátor, naučila jsem se kreslit ještě v ilustrátoru, udělala jsem pár úplně základních, jako by to byl tenkrát hlava prostě nějaká, co do kontaktu třeba by se dala dát, tak to jsem tam nahrála, to mě potom hned schválili. Takže jsem nějakou dobu fotila do těch fotobank, ale je to hrozně náročný, protože nejvíc se samozřejmě prodávají lidi, k tomu zase potřebuješ souhlas toho člověka, který na té fotce, a já jsem v tom zahraničí byla sama, kamarádky jsem tam neměla, takže bylo to takové spíš zkoušení, moc to nevydělalo. Takže jsem pátrala dál, do toho jsem si našla brigádu v Americe, pracovala jsem v psím hotelu a po 2 měsíci říkám, tak to ne, to pro mě nebude. A jak už jsem se pohybovala vlastně v tom focení, tak na Facebooku jsem narazila, tenkrát jeden pan má značku skujo.com, funguje do teďka, tak jsem tam objevila inzerát, že schání grafika na výrobu šablon pro fotografy. Tak jsem ho nakontaktovala, volali jsme si, představili mi, jako co bych chtěl, co bych měla odezdávat, tak jsem říkala, to vyzkoušíme. A bylo to takový kostrbatý ze začátku, ale nakonec jsem s ním spolupracovala asi 5 roku a pak po mně chtěl právě, ať začnu dělat overlays. No tak pár jsem jich odevzdala a potom u podzimního listí to bylo, tam jsme se nemohli dohodnout, jakoby jaký finanční ohodnocení, za to mě už to přišlo docela náročný, on by furt chtěl víc a to jsem pak doma seděla, říkám, tohle jako už se mi to nevyplácí, tak to zkusím sama na sebe. A nabídla jsem, ukončili jsme tu spolupráci, že to by samozřejmě nešlo, abych fungovala jakoby ve obou směrech. A nabídla jsem tu overlay v skupině fotografů, už si teď nespomenu přesně, která to byla, protože jich je samozřejmě hodně. No a tam to mělo úplně skvělý ohlas. Ozvalo se třeba 50 lidí, že by to chtěli vyzkoušet,
jsem říkala, jo, to by mohla být cesta, kudy bych se mohla vydat. Takže takhle vlastně vzniklo to moje podnikání, že dělám pro fotografy a jsem hrozně nadšená, že jsem dokázala spojit vlastně tu zálibu v tom focení a prostě ještě zálibu v těch technických věcech, v té editaci a úpravy. Z toho teďka řekla hrozně moc. Jedna, která ještě se vrátím k těm fotobankám. A tam jako, já třeba vůbec s tímhletím nemám zkušenost, a tam se asi lpí i na nějakou asi kvalitu, možná ne, ty fotky, bylo tam něco takhle. Dostala jsi vlastně někdy nějakou, třeba tam se nedostává se zpětná vazba, jako proč teda ti zamítli fotku, nebo tak, nebo... Tam je nějaký hodnocení, nebo tam je krátký komentář k tomu. A jedno z toho třeba je, že už tam toho je hodně, tohodle. Takže třeba přírody tam je strašně moc a největší zájem je právě o obličeje lidí a pak ještě z takových specifických profesí, třeba u lékaře. Jo, takový to, co nemáš příležitost vyfotit úplně běžně. Ale vím, že funguje ten Yuri Arkur právě, ten vydělává strašně moc, myslím, že má i private jet už z toho. To je Holanďan, taky má původně vystudovanou psychologii a v Holandsku má už několik skleníků, který funguje jako fotoateliéry obrovský. A třeba tam fotí, má tam masážní lehátko a fotí tam, jak masírujou, takže to už funguje takhle na takovýhle profesionální úrovni. No, takže v té fotobance si myslím, že tím, jak je ta konkurence hodně vysoká, si myslím, že je hodně těžký jako úspět. No, myslím si, že teď by fungovaly videa dobře. Videa, no, to je pravda. To je pravda. No, dostalo se něco z toho, co ty jsi tam třeba někdy historicky nahrála opravdu do nějakého měřítka, že jsi říkala, ty prodeje už jsou třeba zajímavý. Ne, to bylo super z hlediska referencí, že ty fotky jsem potom našla na zajímavých stránkách. Náš pes byl na obalu kanadského veterinárního deníku, mám to někde uložený, jakoby který měsíc to byl, v kterém roce, tak byl třeba na titulce. Tak to je spíš, jako, že ti udělá radost, že se to líbí, že se to používá, ale myslím si, že vydělávat se tím nedá. Spíš je to super jako vedlejší produkt tomu focení, když máš fotky, že ještě zužitkuješ. Jo, takový dvě využití. Super, pak jsi vlastně mluvila teda o tom startu s overlays, jinak teda pro posluchače, kteří neznají, co to vlastně je, tak jsou to takový šablony digitální, které se dají použít třeba nějaké květinky, sluníčka, paprsky, cokoliv, co se vkládá do fotky. Ty to prostě prodáváš jako digitální produkt. Často teda vidím někde něco i zadarmo, ale tam to chybí jako úplně ta kvalita, mi přijde, že to je takový často. Určitě. Já mám vlastně na svém webu taky produkty zdarma, protože se právě často setkávám s tím, že mi lidi píšou, co to je, jak se to používá. Nevím, jestli to budu umět používat. Říkám, nejjednodušší je stáhnout si prostě ten produkt zdarma, vyzkoušet si to v klidu a pak se můžete rozhodnout, jestli to je něco, co chcete jakoby v tom editu používat. Technicky je to náročný overlay stvořit. Jako z mýho pohledu, tím, že mě to hrozně baví, i ten proces toho učení se toho, jak se v tom jako zlepšovat, jako ty prskavkový nápisy, co před Vánocema hodně frčej. Jo, ty frčej hrozně, to vždycky vidím, jak v té mojí skupině se všichni ptají na ty prskavky. Jo. A přitom to je produkt, u kterého jsem si řekla, jak zkusím to, ale tak asi to úplně nebude ono, jako fakt je to pecka úplná v těch prodejích. No, takže tím, že mě to baví, tak mě ten proces mi nepřijde náročný. Já jsem to vždycky něco nového naučím, dělá mi to radost. A kdo umí vlastně s Photoshopem. A i ten ilustrátor je tam potřeba. Já propoju, vždycky, když něco tvořím, tak to většinou propoju. Takže mě to náročný nepřijde. Už jsem se jakoby zautomatizovala i proces toho tvoření, protože samozřejmě vytvořit ten produkt, to je to nejmenší. Jo. Udělat pak dobrý náhledový fotky, aby si člověk dokázal představit, co vlastně kupuje, tak to je další krok. Pak to vlastně vystavit na webu, odprezentovat to, udělat k tomu ten videonávod, že se snažím, že ho ukázat to i lidem, kteří třeba v životě Photoshop neměli otevřený, tak to už je pak ještě, nevím, vyrobit tu overlay si tak 40% toho času, co tomu věnuju, tomu produktu konkrétnímu. No to mi povídej, no. To já mám vlastně něco podobného, že kdy sice mám nějaký třeba produkt, ale to je úplně to nejmenší, jo, jinak prostě přesně zpráva webu, fakturace, já nevím, blog, marketing, všechno tohleto. Je to jako, no, je to náročný a vlastně ten cílový zákazník vidí jenom strašně malou kapku mořinu.
teďka už teda děláš primárně hlavně tohleto Brown Leopard, je prostě tvoje hlavní práce, nebo k tomu máš ještě něco? Tak mám hlavně dvě děti, takže to bych řekla, že taky tak 60% času mám dva kluky, 7letýho a 3letýho, takže škola už se nám přidala, jak chodí do druhé třídy, takže je to náročný a líbí se mi na té práci, že si to můžu organizovat sama, že když jsou děti prostě nemocný, tak se z toho nehroutím, nemusím se nikomu omlouvat, zařídím si to, jak potřebuju. A mám teď taky, v to léto je takový horší na ty prodeje. Takže zase, když jsi máma, tak se to hodí, že jo. Jsou prázdniny, takže se můžu bez výčitek prostě věnovat těm dětem. A pak mám ještě koníčka. A, takže spojit to všechno dohromady, jako je to dřina, no. A nikdy to nejde na 100% a mám to tak, že jsem schopná se naplno věnovat dvěm těm věcem a ta třetí vždycky nějak pokulhává. Takže od září zase to bude prostě na plný úvazek práce a zbytek budu muset nějak to znáš. No právě, já to znám moc dobře, no taky mám teďka léto takový volnější. A což je hrozně fajn. Což třeba, když právě jsem primárně fotila, tak to úplně nešlo, protože v létě, chceš fotit venku, hlavně konečně, protože přes zimu třeba takový ty venkovní fotky v přírodě to úplně nejde. Ale v tomhletom online podnikání to je takový docela fajn, že si to fakt uděláš, jak potřebuješ. No. Nemluvím o tom, že když už ten systém máš automatizovaný, všechno jede, frčí samo, tak jako opravdu nemusíš každý den u toho sedět. Jako je fakt, jestli mi to takhle potvrdíš, že když se tomu biznisu nevěnuješ, tak to jde hodně znát, jako třeba na těch prodejích. Nebo aspoň to mám tak já, že vlastně mně už přijde, že každý ví, co já dělám a že prostě tadyhle máme tréninky od fotografek v hledáčku, potom tam mám kurz Photoshop, kurz Lightroom a vlastně ti i pocitově jako nechceš to furt těm lidem tlačit a spát, že jo? Ale ono furt jako spoustu lidí to jako vlastně neví a když to prostě nepropaguju, tak se neprodává, že jo? Možná u tebe tam jako je trošičku ještě, ty vlastně tam nemáš tolik zapojený svůj obličej, bych řekla, víš? Nemám, no já se tomu vyhýbám. Vyhýbá se tomu zároveň, že vlastně ty působíš opravdu jako značka, jako taková, že tam jsou ty šablony a vlastně jestli si někdo už koupí, tak to je zase u tebe super, že se ty lidi vrací a kupují dál, že? Já se snažím hodně u těch Čechů dát jakoby na osobní kontakt, třeba mi napíšu, že se jim nepovedlo tu šablonu stáhnout, tak když tu možnost mám, tak třeba radši zavolám a je to hrozně potěší. Takže si myslím, že nějaký ten osobní vztah tam jako máme, ale věřím, že když někdo přijde poprvé na mě, takže je asi těžký se i zorientovat, jako kdo jsem, co dělám a můžu to vlastně koupit, nebo kradou mě, jo, že tam, že možná, kdybych ten v obličeji víc ukazovala, že to nebylo špatně. To je pravda, no. To je fakt. A i si myslím, že by to bylo takový jako wow, tato ženská s dvěma dětma má takovouhle za sebou takovouhle značkou. Tak vidíš, to první krok je tenhle rozhovor, takže děláš dobře. Často řešený téma u mě ve Facebook skupině. A to je teda i ta cesta, jak my jsme se vlastně poprvé nějak skontaktovali, poznali před několik, a to už je pár let, viď? Dva roky to budou určitě. Tak je vlastně, že tyhle digitální produkty, tyhle ty šablony, overlays a podobně, tak se na to často lidi skládají. Nebo třeba bych řekla, že to je i u presetu. Jo, a klidně se jako nebojej napsat veřejně, hele, nechcete se složit tady na to. A na jednu stranu, jako já to chápu, prostě dělá se to, je to nějak tak jako vlastně zažitý. A možná i právě proto, že třeba ti lidi úplně neznají a působí to jako jakási značka a ne jako něco, co ty si musela tady oddřít a vypracovat, tak vlastně to těm lidem jako nedochází. No. To byl vlastně náš první kontakt, že mě psala zákaznice, která u mě nakupuje, že tady v té skupině se řeší hromadný nákup jakoby u mě. A přidala jsem se teda do skupiny, podívala jsem se, co se tam děje a jednalo se možná, že i o ty prskavky. Prostě jo. Jeden produkt za necelý 300 a 20 lidí, já se taky složím. Jo. Holky, já se snažím tu cenu nastavovat tak, aby to nikoho nemrzelo. Tak, jo, aby to nebylo, že to je za 3000 ty prskavky, že přesně jo? Tak, že to takhle na zahraničních webech, když kupuješ sadu presetů, tak je to 1000, 2000, tak to už tě pak třeba i mrzí, když to nepoužiješ, jo, nebo to není to, co si představuješ. Ale já tam na tom svém webu nabízím produkty zdarma, aby se to ty lidi mohli vyzkoušet. Videonávody, aby viděli, v jakých programech a jak se to používá, že to opravdu je snadný.
tak mě to jako zamrzelo. No to je jasný. Snažila jsem se tam na to reagovat, teď musíš tu chvilku vydechat, aby to nebylo prostě arrogantní a drsný, vcítit se jakoby do nich, že jo, nějak to odprezentovat, takže jsem slušně jakoby napsala, že se jedná o porušování autorského zákona, že prostě ten produkt, když si koupí, tak nemají právo ho šířit, přeprodávat nebo vydávat za vlastní. A většina těch lidí, ježiš, to jsme nevěděli. Ano, ano. Jo, že... Ono je blbý, že třeba před Vánocema všude vidíš jakoby ty fotky s těma prskavkovýma nápisama. A teď já samozřejmě mám historii objednávek a já se můžu podívat, kdo zaplatil, kdo nezaplatil. Mm-hmm. Takže pak se můžu vydat cestou, že budu honit každýho zvlášť, posílat nějaké předžalobní upozornění. Ale napsala jsem asi třem lidem, co jsem takhle, že se tím vyloženě jako chlubili, uh-huh. že mají takové to. A byl tam třeba manžel, co to někde sehnal manželce, ta to ani nevěděla, odkud to má. Uh-huh. Ale většinou se ty lidi omluví, že vůbec nevěděli, že to takhle funguje. A pak třeba jsou i ochotní to zaplatit zpětně. Jo. Což já teda nikdy nechci, já jsem ráda, že to používají a budu doufat, že se jako vrátějí. A nakoupí potom řádně. No. Ne, já si opravdu myslím, že jako ve velký míře to je jako neznalost. Mm-hmm. Kor, když to na nich vidíš, že to napsali takhle jako veřejně, mm-hmm. tak by je to, věřím, že by je to nenapadlo. Mm-hmm. A asi je to hodně zarazí, když jim pak najednou autor. Ještě Čech. A že to takhle jako napíšeš. To si myslím, že museli být překvapení. Mm. Ale mám ti dojem, že už se to nestává za stolik. Že to v té skupině, že třeba dřív jsem to jednou za čas, za pár měsíců viděla. A teď teda se mi dlouho nestalo, jako že teda je pravda, že ta skupina už je tak veliká, že taky nevidím všechno, ale... Ale nepamatuju si. Hele, je otázka, jestli opravdu jsou zodpovědní, nebo jak to říct, anebo jestli se líp schovávají ty lidi. Mně se teď nedávno stalo, přišel mi e-mail z univerzity nejmenované, prostě z firmního e-mailu, ze školního e-mailu pro jinou kolegyni z jiné fakulty. Ahoj, Vlaďko, posílám ti tady ty overlays, mám toho víc, když se ti to bude líbit, tak ti to pošlu. Se spletla a poslala mi to. No, takže jsem zkoušela si mi telefonovat, abych jakoby řekla, že teda tady to se ne, to ne, telefon mi teda nevzala a pak jsem slušně napsala e-mail oběma, že by bylo fajn, jakože je chci jenom upozornit nebo informovat, jasně. Že se to nedělá, no. No, jasně, no. No jo. Jo, s tímhle tím boju, protože ten český web vzniknul vlastně jako vedlejší produkt. Primárně jsme to vlastně říkali, než jsme to zapli, že primárně prodávám na Etsy a pak mám konverzi toho e-shopu. A český web vlastně vzniknul, že Češi se mě našli, chtěli u mě nakupovat, ale báli se prostě platit kartou, takže mě často psali, jestli můžou zaplatit převodem a pro mě už to potom bylo časem neúnosný. Vyřizovat to, aby to bylo správně, kontrolovat, jestli ty peníze přišly, pak to ručně odesílat. Takže takhle vzniknul i ten český web. A tam ta energie investovaná do provozu se nevrací tolik, jako třeba v té Americe. Mm-hmm. Takže to je spíš takový jako, že z lásky, nebo že mě to baví, že v té domovské zemi můžu říct, že jsem skoro jediná, kdo tady v tom oboru jakoby to dělá, tak to mi dělá radost. Že to dělám si čistě, tak o to víc mě to pak mrzí, když si ta holky takhle přeposílají, když mě se takhle dostane. No, no jasně, no. Je to teda tak, že opravdu procentuálně ti ty overlays jdou hlavně třeba do ciziny? Jo, určitě. Jo? Mhm. Určitě a často se jako zamýšlím i nad tím, jestli to v těch Čechách ještě dává smysl. Mhm. Protože třeba... Když vytvořím kalendáře v češtině a vytvořím kalendáře v anglické verzi, tak to jsou úplně jiný čísla. Mm-hmm. Takže ten čas investovaný do těch českých produktů, jenomže mě to bohužel nedá, protože mě v září začnou psát a budete mít zase ty kalendáře v češtině a teď mě jako je, já jim nemůžu víc, ale mě se to nevyplatí. No jasně. Jo, no. Je mi to líto, nebo prostě mi udělá radost, že o to ten zájem je, tak to nakonec vytvořím. No. Mm. Hele, a jak často se ti stává, že ti někdo napíše, že má právě problém s tou aplikací, že neumí pomalu s Photoshopem něco, protože to musí být hodně jako takový náročný, ne? Jako komunikovat tohle. No, je. Nestává se mi to tak často u těch anglicky mluvících klientů. Tam, co jsem tak vypozorovala, tak třeba v Americe je mnohem běžnější, že třeba kde jaká maminka, co si fotí děti na zahradě, tak ten Photoshop používá. Že to není vyloženě nástroj pro profesionály, ale nebojí se s tím pracovat i jako like, nebo co kdo fotí pro radost.
Takže tam toho nepřichází tolik. Mm-hmm. Ale v Čechách, nevím, jak dlouho mám ten český e-shop, jestli třeba 5 let nebo 7, mm-hmm. tak to ze začátku bylo strašně náročný. Protože lidi to chtěli to vyzkoušet, teď to zaplatili a do 20 minut úplně frustrovaný, že to nemějí použít, že jim to nejde. A teď se jako zlobili na mě. No jasně, no. Že jsem jim slíbila, že to bude jednoduchý. Říkám, ale ono to je jednoduchý, jenom musíte vědět, jak na to. A takhle vlastně začaly vznikat i ty videonávody v češtině. A myslím si, že to hodně pomohlo, protože ty dotazy hodně ustaly. A je pro mě teď taky jednoduchý, když mi někdo napíše, helejte, se má to černý pozadí, já vůbec nevím, co s tím, já to dám na fotku, je to černý. Říkám, helejte, otevřete si tady odkaz, tam je přímo videonávod, který má 2,5 minuty, takže kratoučkej. No a pak poděkuju, že to bylo skvělý a že fotka vypadá úžasně a je to dobrý. Takže ten čas, co bych musela investovat do jednotlivých odpovědí, vlastně jsem zužitkovala, takže jsem udělala i ty videonávody a teď už to jenom přeposílám. Máš prostě promakaný celkově. Hmm. Jaký overlays se prodávají teda nejvíc v Čechách, jaký v Americe? Mm-hmm. Tak hodně jdou Vánoce. Mm-hmm. To... V Čechách? Nebo obecně Vánoce, takže vánoční světýlka. V Čechách teda to mě úplně vyrazilo, tak to jsou ty prskavkový nápisy, které jsou před Vánocema vidět všude. A v Americe paradoxně, asi to je daný teda i tím, že tam fotí víc ty maminky a pracují s tím Photoshopem i víc, tak tam jdou ty bílý křídla, to byl úplně trhák. A v Čechách ti to každý vyhytí, co to je za blbost. Že to je kýč, vlastně. A ono, je to kýč, jako když se to plácne na fotku bez přemýšlení, bez nějakého dalšího, že jo, musíš taky přemýšlet třeba, kam jde světlo, jo, úhel pohledu, že třeba to křídlo se musí malinko upravit, aby to vypadalo jako přirozeně, nebo prostě, že ho třeba měla na sobě a ne, že tam je přidělaný až v postprocesu. Tak, co jsem to chtěla říct? No, že... Jo, no, prostě křídla v Americe. Jo, že to je kýč, tak. Je to kýč. Může to být kýč, ale když se to použije dobře, tak si myslím, že ani člověk nepozná u těch bílých křídel samozřejmě. Ale když tam přidáš odlesk fotoaparátu nebo bokeh, že jo, u nějaký podvečerní fotky, tak když se to použije dobře, tak těžko někdo pozná, že to tam je doladěný. Máš nějaký fotografy, který třeba sleduješ a říkáš si, jako, že to je fakt pecka, že ty šablony využívají jako opravdu jako úplně špičkově, že to umějí zapasovat třeba takhle? To mám, to už jsou potom ty montované foto, no, jak se tomu říká? Fotomontáže. Tak tam to mají super, to jsou zahraniční hodně. V Čechách si myslím, že se to tolik nevyužívá. Uh-huh. Že to není, že by to někdo měl primárně, že by si u každý fotky řekla, jo, tam to zpracoval krásně ten produkt do toho. Takže to ne. Spíš mě potěší u fotografa, který vím, že je vyloženě třeba proti tomu, nebo že bys to do fotky nikdy nedal. A třeba se to tam jednou objeví. Tak to mi jako udělá radost, že i fotograf, který si zakládá na tom, že všechno vyfotí přirozeně, do foťáku, tak mi udělá radost, když pak něco z toho využije. Hele, pojď, ještě vlastně mě napadlo, že pro spoustu posluchačů obecně jako overlays můžou být právě něco, co oni hrozně hejtějí, že, že to je prostě něco jako fejkovýho a že to do fotky nepatří a tohle. Pojď jim to nějak třeba odargumentovat, protože jako, jako za mě si dělá každý, kdo chce, co chce, že jo, ale nějaká reakce na to. Teď se mi stalo, mám puštěnou reklamu a mám u toho dva komentáře a oba hitový, jo. Oba teda od pánu, mě tak překvapilo. A že to je teda umění něco venku vyfotit a doma to do toho plácnout, jo. A tak přemýšlíš, jako jestli mu to máš nějak vyvrátit, nějak na to reagovat, ale jako ať se každý dělá, co chce, pak se samozřejmě já se vždycky na toho, kdo mi to hejtí, tak se koukám, jak fotí. No a to ti řekne vždycky jako hodně. No, tak si povím, hele, do toho se nepouštěj, to je ztráta času. Prostě dá se to použít dobře a dá se to použít špatně. Mm-hmm. Stejně jako jakýkoliv preset nebo akce ve Photoshopu, v Lightroomu. Takže si myslím, že když to někdo ovládá a umí s tím postprocesem, tak to dokáže použít tak, aby to vypadalo dobře, aby to nikdo nepoznal. A kdo hold má rezervy v těch úpravách, tak to je pak vidět i na tom, na tý overlay. No. Ale já celkově vlastně jsem se o tomhle... To bylo vlastně úplně jiný téma, ale je to to samý. Jsem s Katarínou Bridge v rámci kampaně v Hledáčku fotografech, která je taková vizuální kouzelnice, tak jsme se bavili právě o umělý inteligenci. Teďka veliký téma.
A taky spoustu lidí to hejtí, protože mm-hmm. přece to není umění, tadyhle něco to za tebe jako udělá a mm-hmm. tak dále. Jo. Mm-hmm. Ale ono, když si to vemeš i historicky, tak i já nevím, v umění, já nevím, v obrazech, v malbě mm-hmm. a tak, se úplně běžně stávalo a dělo, že ti umělci tam něco přidávali, něco, co vlastně není jako mm-hmm. úplně... Třeba i když se vyvolávaly fotky, tak se to potom jakože retušovalo. Mm-hmm. Nebyly takový technologie jako teď, ale stejně oni to tam dovymalovávali pomalu mm-hmm. fixou nebo něčím, víš, mm-hmm. prostě. Vždycky člověk využívá ty technologie, jaký jsou. Mm-hmm. A samozřejmě teďka je otázka, jestli to využíváš tak, že to je super dílo, anebo mm-hmm. se to nepovede, jo? Přesně tak. To je ta otázka. Jako, to, že to někdo vyhejtí, mě akorát přesvědčí o tom, že tomu nerozumí, že to neumí použít. No. To je celý, to samý ta umělá inteligence. Sebere to lidem práci nebo co, ale já ji třeba používám teď hrozně ráda, protože nejsem dobrý kopík, nedokážu texty. Prostě jako sformulovat to. A navíc já bych to sformulovala, ale mě to stojí tolik energie, jo? Že už to nedává smysl. Takže teď tu umělou inteligenci zkouším třeba když píšu facebookový popisek, napíšu jednoduše tak, jak mluvím. Zadání. A pak to je tak super, jo? Nebo u produktu, když ho potřebuji hezky popsat a říct tam to, co potřebuju. Takže za mě jako jo, jako usnadí nám to práci, ale musí to člověk umět používat. Přesně, že jo, není to, ono to zase není tak jednoduché, jak si člověk kolikrát myslí. Mm-hmm. A i v té fotce neexistuje přece jenom jeden žánr, jako je lifestyle a tečka, cokoliv jiného je špatně. Mm-hmm. Prostě to, že tady je nějaká umělecká fotografie, nebo třeba ty fotomontáže, nebo prostě cokoliv úplně inscenovaného, tak si vím, že velice často se fotí ve studiu, kde máš všechno vyumělkovaný. Mm-hmm. Jo, máš tam vizážistku, tak to můžeme říkat, že líčení. Mm-hmm. Tak to je fake, protože nejseš pravá, jo? Mm-hmm. A vlastně to už se můžeš pouštět do takových detailů, ale samozřejmě v tomhle rozhovoru ti hejtři jako v tomhle tom rozměru jsem chtěla říct, ti hejtři jako nepřemýšlej, že vlastně... Mm-hmm. No, jo. Chtějí si to vyfotit přirozeně, tak jo, jako můžou, ať jdou a vyfotí, jako to, já to obdivuju. Je to krásný, ale jako jestli někdo si chce experimentovat zase s tímhle, já to mám právě, jak mluvíš o té vizážice, tak to mám i řasy, že jo. Mm-hmm. A když se to použije dobře, tak je to fakt perfektní, jako je to jednoduchý, dáš to na tu fotku a vypadá to líp, jo. Nevím, když třeba zrovna během focení začne pršet nebo se paní, že jo, ze sluníčka, to, tak tomu pomůžeš takhle trochu. No jasně. Hmm. Ale jak teda to máš s focením ty, protože asi, ty jsi vlastně říkala, že jsi začínala fotit pro ty fotobanky a tak, ale pak už vlastně si nepokračovala, jak jsi to teda s focením měla dál a jak to máš teda dneska vůbec? No, jak jsem začala přispívat těch fotobank, tak mě to focení jako bavilo, říkám super, to bych mohla být fotografka, mám foťák, základní objektiv. A v Americe jsem se do toho i zkoušela jako pustit, nabízela jsem, měla jsem reklamu na autě s telefonním číslem, pak jsem nabízela focení vlastně i v tom svým hotelu, ve kterém jsem pracovala. A když už jsem pak měla možnost jakoby se s tím klientem reálně potkat, tak jsem přišla to, že mi to vůbec jako z osobního hlediska nevyhovuje. Mm-hmm. Tím, jak jsem jako introvert a nervózní z toho, tak jsem nedokázala na toho klienta jako přinést tu pohodu, aby se uvolnil. A říkám to do budoucna, to pro mě prostě nebude, tohle to je bariéra, přes kterou nepůjde jít. A focení mi stejně pořád bavilo, takže zkoušela jsem dávat ty fotky, abych znala názor jiných lidí do různých facebookových skupin, pak je to 500px, o Florabeře jsme spolu mluvili, co vlastně prodávala, ta už teďko neprodává, ale ten e-shop její funguje pořád. To je zajímavé, že to vzniklo ten produkt před 10 lety a pořád se to prodává, jsou to vlastně akce do Photoshopu a myslím si, že na to dobu byly úplně perfektní. Tak vidí jsem vlastně, ona má na Facebooku možnost, že můžeš nahrát fotku, kterou upravíš tou její akcí, tak i tam jsem nahrávala nějaké fotky, takže ona se mi i k tomu několikrát vyjádřila, to bylo hrozně milý, že třeba mi napsala ráno a večer se vrátila k té fotce, k té gorile zrovna, jak jsme o ní spolu mluvili. Tak se k tomu vrátila, že jako fakt je to pecka, že si to líbí, říkám, takže fotka je něco, u čeho bych chtěla zůstat. Ale ne s těma klientama, že? Takže najít způsob, aby se to jako to vyvážilo. A teď teda nefotím skoro vůbec, já to mám vždycky nárazový, že ten foťák vytáhnu třeba jednou za půl roku a měsíc fotím a pak zase odložím.
A asi je to daný i dobou toho telefonu, že prostě ty hezký okamžiky se zachytím do toho telefonu a nemám vůbec čas, jak jsem perfekcionista, tak mě pak hrozně trvá ty fotky upravit, tak jako abych byla spokojená. Takže naposled jsem ten foťák vytáhla, jsem koukala, když byli malýmu dva, to znamená před rokem. A předtím jsem ho vytáhla, když se narodil, tak jsem si dělala, že jsem kluky fotila spolu jako s novorozenem. Takže jednou za rok. Ale mrzí mě to, protože přijde mi postupně, že ztrácím jakoby kontakt s tím, co fotograf potřebuje v té práci. Jo, takže mě vždycky udělá radost, když mi někdo napíše, a nemohla bys to udělat tohleto a tohleto by ještě bylo dobře. Říkám, jo, jasně, super, děkuju za nápad, protože já ty nápady nemám tím, že nepřijdu do styku s klientem. Samozřejmě sleduju trendy v těch úpravách, co se používá. To je pro mě hodně důležité, abych věděla, jakoby, kterým směrem je třeba barvy, do kterých to ladit. Ano. No. Třeba dělat něco, nějaký šeříky, že jo, máš na webu. Tak to si myslím, že je teďka třeba takovej trend, že to šeříkový focení jako vidím hrozně často. Takže on je to i super nápad, vlastně si myslím, že fotograf může tápat v tom, co nabízet. Že? A když to jsem právě inspiruju se v zahraničí, že tam třeba nabízejí tady to focení magnolií třeba. A udělají si na to i letáček a pojďte se do parku i fotit. Tak to si myslím, že je i super jakoby se inspirovat, co ten fotograf může nabízet za produkty. Že to není jenom svatba novorozenecký, ale takovýhle mini focení skupinkový, že, nebo že se tam nasmlouvá víc klientů za sebou. Že to by taky to. To si myslím, že je dobrý. Jo, určitě. A myslíš si, že takhle, když vlastně půjdu fotit ty magnolie a teď je jednou ostrý světlo, jo, stín, teďka každý fotíme na jiný foťák, takže opravdu jsem vždycky schopná upravit tu tvojí overlays tak, aby to vypadalo super. Myslím, že jo. Jo? Aha, že to v tom Photoshopu určitě jde. Tam si můžeš pohrát, jo, se světlama, ze které strany to jde, s gradientama, s rozostřením, takže jde to. Otázka je, jestli to furt dává smysl, když to pak je náročný, jo, ten edit závěrečný. Taky záleží asi, co fotíš, že když to bude minifocení a bude to za pár stovek, tak bych se tam do nějakých větších editů asi nepouštěla, protože když nad tím strávíš hodinu nad jednou fotkou, tak to pak nedává smysl. Je to pravda, no. To už je zase další téma, no, jako nějaká efektivita práce. Ale věřím, že jako spoustě lidem to může dávat smysl, no, tohleto. Co plánuješ dál do budoucna? Já bych potřebovala tu práci nějak zefektivnit, určitě, takže zamyslet se nad tím, jako, jak to dělat líp, protože pořád jsem taková dezorganizovaná. Jo, běhám od dětí ke koni, k počítači, pak nějaký ten rodinný čas, abych to najít nějaký ten balanc. Furt se mi to nedaří, já se dokážu věnovat dobře koni a dětem, ale už zase ta práce mi stojí. A my jsme si o tom spolu mluvili, že si můžeš dovolit měsíc nepracovat. A nevím, u někoho je to vidět hned ta pauza a já mám ještě takovou smůlu, že mě to jako dojíždí, že mě to dohoní ještě třeba za 3 měsíce, protože jsem nepracovala. A když pak zase začnu, tak zase ten výsledek vidět až za 2, za 3 měsíce, než vytvořím pár produktů, že jo, trošku je odprezentuju, než se to začne prodávat. Takže najít nějaký ten balanc dál. A jinak jsem asi spokojená, jak to mám nastavený. Mě hrozně vyhovuje to, že mám tu svoji pracovnu, do které si můžu zavřít, mám tam okno do ulice, sedím si tam v tom svým a vlastně vytvářím produkt, který si koupí jenom někdo, komu se líbí. Že ta kritika je tam úplně minimální, když tak si to nějak jakoby vysvětlíme, většinou je to z toho důvodu, že to třeba nejde, neumí použít, nebo se jim to blbě stahuje, tak to se docela snadno vyřeší. Takže tohle to je fajn, ale efektivita, no, musela bych trošku přidat. Ale ono to je vždycky, že já jsem teď strašně spokojená tím, že mám čas na ty děti, na ty svoje koníčky a i ta práce jakž tak jde, nějakých těch pár hodin denně, takže tak je to fajn. Myslím si, že když přidám v té práci, že zase budu strádat jinde, no. Ale to je taky věčný téma. No. Taky jsem na to teďka vysílala webinář, jak se nezbláznit z toho rodičovství versus podnikání a tak. A vlastně mám i trochu jako ne pocit, to tak prostě je, že jakmile člověk v dnešní době poblázněný, rychlý, má prostě ty děti, tak je to náročné. No. A jako hrozně ráda se zamýšlím nad tím, proč to tak je, protože
podle mě ještě třeba před 20-30 lety to tak přece nebylo, takže to je určitě tou digitalizací, tím, jak vidíme všude ty média, ty možnosti, větší nátlak na to, co bychom měli stíhat, jo, a takový. Nebo i třeba teďka, když kolikrát se vzdělávám v tom, jak třeba točit reels nebo videa, tak strašně ta doba zrychlila a ty musíš třeba i v těch reelsech, aby to lidi zaujalo, ty musíš mluvit zrychleně, musíš se vejít ideálně do 10 sekund a musíš tam předat něco hrozně hodnotného, protože ty lidi ti věnují jenom těch 10 sekund času. A teď si vám, že tohle všechno se na nás podepisuje a my jsme z toho úplně poblázněni, aby jsme toho stíhali hrozně moc. A teďka jednou na tebe vykřikne tady nějaká rada, jako sklidni se, že jo? A teďka jak na to vlastně, ale já chci toho zvládat hodně. No, a chci vejít klidná a je to jako ten balanc tam najít, jako masakr. Je to těžký. No, a ještě si myslím, že se těm dětem mnohem víc věnujeme než před těma 20 lety, že tam jsou ještě tlaky prostě z okolí ještě na tu výchovu do toho, no, nejenom na tu efektivitu práce. No. To je taky mimochodem výchova teďka moje veliký téma a přesně já to taky nechápu, že se ta výchova teďka tak strašně řeší, ale jako obecně a všichni máme jako stres, aby jsme ty děti opravdu vychovali dobře a nepoznamenali, netraumatizovali. Teď opravdu i učitelky, což je asi jako dobře, že se zajímají starají, ale mě furt je učitel, abych vlastně něco řešila s jedním dítětem, s druhým dítětem a teď já jsem vlastně z toho ve stresu, že my jsme asi měli přidat, jo, a teďka jedna babička, druhá babička, nějaký rady, já co děláš špatně. To určitě nebylo dřív vůbec. Nebylo, když jsme se byli od jeslí, že jo, od jednoho roku a neřešilo se, nebo si teda nespomínám. Ale možná, že se právě snažíme to těm dětem i jako lehce vynahradit, to naše odfláknuté dětství, tak o to je to ještě těžší, no, že prostě chceš všechno dělat na 100%, ono to nejde. Je to tak, no. No. Hele, Kristý, já ti strašně děkuju za krásný rozhovor. Já taky děkuju. Pojď ještě v závěru pozvat teda, kde všude tě posluchači najdou, webovky, skupiny, cokoliv. Tak webovky, to mám brownleopard.cz, je tam pomlčka mezi tím teda, pak mě najdou na Instagramu, ten je teda v angličtině, ale to věřím, že už dneska není překážka a když je to něco delšího, tak se snažím to tam dávat dvojjazyčně, že i s překladem, takže kdyby se někdo bál angličtiny, tak nemusí. Na YouTubeku, tam mám ty videonávody a na Facebooku mám i Facebookovou skupinu, teďko nově, snažím se ji trošičku rozpohybovat, ale... ty časové možnosti. Takže takhle, já standardně prostě tam na všech těch kanálech. Super. Nejsem na TikToku teda zatím, ale jsem do toho dost tlačená, takže možná se tam objevím. Nevím teda, nechoď tam za mě teda, je to hrozný. Hele, super, já ti děkuju a ať se ti strašně moc daří a ti máš spoustu spokojených zákazníků a vyrábíš tolik nádherných věcí, že to ani není možný. Děkuju moc, díky. Díky, že jste podcast doposlouchali až sem. Jestli mi chcete vykouzlit veliký úsměv na tváři, klikněte na tlačítko sledování podcastu nebo epizodu sdílejte na Instagramu, kde mě označte milujifocení.cz. Budu taky ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu, která se k podcastu vztahuje. Třeba jaká myšlenka s vámi rezonovala. Jestli vás moje práce baví, sledujte mě taky na sítích, ale i na webu milujifocení.cz. Tam na vás čeká spoustu vzdělávání. Nejenom na blogu, ale třeba i v produktech zdarma, kde vám nabídnu například presety zdarma, Photoshop lekci a nebo online kurz kreativity. V neposlední řadě vás chci pozvat do naší fotorodiny, do komunity Miluji focení na Facebooku, kde se setkáváme, kde je spousta úžasných lidí, úžasných fotografů. Můžete si tady dávat zpětnou vazbu na fotky, radit se a nebo se jenom tak pobavit a seznámit se. Moc ráda vás tam uvidím. No a to je všechno. Těším se na vás zase příště u další epizody. Ahoj!